to sakra? Ne, kurva, ne! Je všechno v pohodě, lásko? U Freddyho. Tady Joe, je tam Henry? Ahoj, Joe. Ne, Henry tu není. Dozi ale schání tě Luka. Vydrž chvilku. Alvaro, kde sakra seš? Doma. Hele, vy ta právě zbalili, proto... Spuš? To prdele, fajn, zavři hubu a poslouchej. Pamatuješ na ten kšeft s lískama, co dělal Vito, že jo? Právě jsme zjistili, že nás někdo napráskal. Kdo to byl? Nějaký chod, co maká na benzínce kus od tvýho baráku. Já toho vado zabiju. Nezabiješ. Zatím mu jen pošli zprávu, aby si uvědomil, do koho se to sere. Pokud skončí na kriplkáře, je to v pohodě, ale nezabij toho chlapa. To by byl moc velký průsed, jasný? Jo, jasný. To doufám. Až skončíš, stav se v baru. Kurva, zatraceně, do hajzlu, kde mám kalhoty? Slyšela jsem vás tou flundrou. Měla bych zavolat policii. Co to s těma lidma sakra je? Musíme si promluvit. Jak se ti to líbí? A do prdele! Pojď sem, ty hovado! Já toho malýho buzeranta zabiju. Ani se neumí nechat zmlátit. Zkusíme znovu. Já to nebyl, přiznám. To Stan, prosím, prosím, já to fakt nebyl. Nic jsem nikomu neřekl. Musíte mi věřit, to byl Stan. To on koupil ty lístky, přísahám. Sorry, kámo, ale to už jsem slyšel. Já nelžu, to Stan to řekl policajtům, ne já, přísahám, prosím, prosím. Fajn, budu dělat, že ti věřím. Kde toho Stana najdu? Právě pospal šla šichta. Jel rovnou na vlakový nádraží. Na vlak v 5, co jede do Birklandu. Nebude se vracet, dokud nebude muset svědčit. Víš, co se ti stane, jestli jsi mi lhal? Yeah.
Hej, Stene, kam pak to jdeš? A do prdele! Stene, chci si jen promluvit. Začínáš mě srát. Kurva, to je nějaký zasraný akrobat. Tohle skurvený běhání mě zabije. Hej, dávej si pozor! Teď chci, abys mě fakt pozorně poslouchal, Stane. Dneska v noci vypadneš z města. A ať tě ani nenapadne přilézt zpátky. Ale stejně to nic nezmění. A tohle mělo jako znamenat co? Nic. Ještě ti zbývá 9 prstů. Nebo by ti stačilo jen 8? Je tady ještě jeden. Chlápek, co ví o víc věcech, nejen o té vloupačce. Prokurátor říkal, že vás všechny dostane. Ten prokurátor vám jde po krku. Zruší vám celou tu vaši partu. Kdo je ten chlap? Netuším. Nevím. Jen jsem slyšel policajty, že ho někde drží v bezpečí. Já asi tak důležitej nebyl. To si nebyl, zapamatuj si to. A teď stávej, jede ti vlak. Vypadni! Parta idiotů serve na ulici! Hej vy dva! Hej, co se to nechte? Jděte od sebe! Už nechci žádný dobre, další problém, je to jasný. Tady Joe, chci mluvit s Lukou. Jasně, vydrž, ty je tady. To je Barbar. Čau, všeho tamo. Jo, ale je tady ještě jeden. Co ty myslíš? Ten hlupičák říkal, že prokurátor má dalšího. Někoho, kdo prej sundá celou rodinu. Skurve, zmazel, já to věděl. Kdo tu sakra je? Liší mazel. Sebrali ho minulý měsíc, je to retardovaný debil, ale mohl by nás všecky prozradit. Kurva, hele, poslouchej. Musíš zjistit, kdo mají schovanýho. Je mi fuk jak. Až to zjistíš, postane se, že už nikdy nikomu nic neřekne. Je to jasný? Jo, jasně. A hele, co vy to? Starej se o Mazea. My se postaráme o Vita.
Aboard the Road King 35. Driving your automobile uses precious gasoline and rubber that our troops desperately need. Instead of driving, you can walk, ride a bicycle, or you can let the Road King Bus Company take you where you need to go. Not only will you be doing your part to help the war effort, but you'll save money too, because Road King Bus Company is... Co se děje? Někdo ti ráno nasral do ovesní kaše? Jo, kapitán, když mě poslal dělat hlídače. Věřit si to s prokurátorem. Takový svědky snadno nenajdeš. Navíc mě napadá spousta horších způsobů, jak trávit čas, než celou noc hrát karty. Já jen říkám, že mám na práci lepší věci, než hlídat nějakou mafiánskou krysu. No tak už to vyklop. Hele, víš co? Možná budeš mít štěstí a přijede plnej nákladák frajerů. Vy fakt umíte chlapa rozveselit, co? Jo, děkovat nemusíš. Thank you.
Do zítí. Na, přinesl jsem ti kafe. Díky, mrznou mi tady koule. Říkal jsem ti, že si máš vzít teplý hadr, ne? Mám na sobě to samý, co ty. Akorát já stojím tady venku, zatímco Chris asi sedí v teplíčku a pohodičce. Bingo! Co sakra čekáte? Sundejte toho debila! Máte mě snad chránit, kurva, do prdele! Je snad úplně vymazaný. Tak pojď ty, hajzle. Kurva! Tak přidej, sakra. Do řiti! No hurá, kurva!
líbí. Do zidi, ne! Mám pocit, že jsem se snad posral. Tak pojď ty hajzle! Ale sakra! Dohaj, budem si... Aha, tak tohle už neudělám. Fajn, teď zpátky k Freddymu. Se hádat se šéfem, Henry, co? Já si to myslel. Starej se o tu svoji děravou nohu. Fajn, uvidíme se pak. No? Hotovo. Fajn, dobrá práce. Tak jak je to s Vitem? Sehnali jsme mu nejlepšího právníka ve městě. Za chvíli bude venku. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Do prdele! Kurva! Co to sakra je? Říkal si, že opustí. Tak za prvý, kurva, neřvi tak! Za druhý, promluvíme si o tom zítra, ne teď. Padej domů a vychladni. Přijď ráno, je to jasný? Jo, no jasně. Ten blbej skurvisin. Kdo to sakra zase je? Jo.
Joe, poslouchej. Henry, slyšel jsi, co se stalo Vitovi? Ten malej buzerant říkal, že se o všechno postará a Joe, pak... Joe, zavři na chvíli hubu a poslouchej. Hele, svite, mi to líto, ale nemohl jsem s tím nic dělat. Ty ale musíš poslouchat, právě ses dostal na Lukův seznam. Co to má jako znamenat? To znamená, že tě zabijou. To se stane, Joe. Musel si ho pořádně nasrat. Máš tak 5 minut, než si pro tebe chlapi přijdou. Jo, jen ať přijdou. Seru na ně. Co s nima chceš dělat, frajere? Pozabijet je? A co bude zítra? Hele, máš 2 možnosti. Buď vypadni z města, nebo zůstaň a chcípni. A Joe, to, co jsi pro mě udělal v tom lihovaru, teď jsme si kvit. No, ty si ale troufáš vracet se. Hej! No koukejte na něj. Ty vole, ty ses vůbec nezměnil. Co to ale sakra máš na sobě? Myslíš můj převlek? Je to asi tak nenápadný, jako ožralej slon na ulici. No jo, furt, jak je to s mým bytem? Jak jsem ti říkal do telefonu. Stejně jak si ho nechal. Tady máš klíč. Fajn. A hele, ta práce, jak jsme se bavili? Neboj se, v poslední době máme víc práce, než oba dohromady stihneme. Chceš svíst? Ne, díky. Vezmu si vlastní.